páru! Dejte to někdo, kurva! Střílí! Střílí skrz ten plot, vyprcanej! Vidím ho. Mám ho, je tam. Černý oblečení. Luna, Luna, já jenom mám 483. Je v rohu. U vlajky. U vlajky, stiskej. Vlajky v rohu nahoře. A fakultě. Má dlouhou balistiku. Na střeše, levo. Filozofická fakulta. Filozofická fakulta. Nahoře. Černé oblečení. Kde jsem? Balistika. A stojí nahoře. Jak je česká vlajka, tak pod tím stožárem vlevo. Schovává se. Hej, ty zmrde! Ty zmrde, tady se přílej se! Tam nikdo nevleze. Má dlouhou. Luna, já Aron, přichází pod ukrajinskou vlajku. Přichází pod ukrajinskou vlajku, opakuju. Já bych to smáhnul odsud. Je u světel, u reflektorů. Je u reflektorů a kde se bach? To chce odstřelovat, že tady od toho zundá, ty vole. Já mám u sebe akorát 19 Glocka. Je tam, bacha, střílí, bude cílet. Ty vole, nemůžeme střílet. Je schovaný pod ukrajinskou vlajkou. U světel a střílí krz. Krz ten plot. Přesunuj se. Ale pojďme střílet. Zeptej si, jestli můžeš moci střílet. Aspoň nějakou věcí pavlo.